Den čtvrtý a jsme tu zase na Gamescomu. Davy gamerů se valí dovnitř. No a my se pokusíme teda valit a svým special vchodem. Svým special vchodem se dovali dovnitř a kličkovat mezi frontama. Jdeme na věc. Máme za sebou skvělou návštěvu u Bohemia Interactive. To byla úplně topová, protože samozřejmě Bohemia Interactive jsou Češi. Stál tam snad jeden Němec, který byl u vstupu. Já toho prostě vykopli z toho stánku. A zbytek lidí vevnitř, všude Češi prostě. A typický Češi, zrovna když jsme hráli, tak tam týpek řešil, jo, ale a kdy půjdeme na oběd, takže úplně... prostě to podstatný, no. Jinak, vyzkoušeli jsme si hru Vigor. Ano. Výborná to věc. Jako jsme Češi taky, tak nám navalili prostě úplně všechno, jo. A ať to jako hezky zpropaguje. A to uvidíte až v unboxingu. No a... Tý hře asi bychom trochu mohli. Tý hře. Za prvý, já nemůžu nic říkat, protože já jsem byl jenom v lobby, já jsem se nemohl připojit na server. Jsi jako, vůbec nestavili. Já jsem se vůbec nepřipojil. Aha, tak to je zajímavé. Takže jsem se přesunul k Markovi. Kde já jsem byl už ve hře, kde jsem nemohl absolutně nic najít, bylo trochu problém, že pořád ty loot místa nebo ty lootboxy, co tam jsou, jich tam trochu málo, občas je to vylutovaný. Spíš mi ono, abyste to porozuměli, ono to není úplně Battle Royale hra, je to čistě jakoby loot and shoot a máte svoji baseku, do které prostě nikdo nemůže a potom jdete jako na výpravu, kde vás může někdo sejmout a tak. Jo, a tady to funguje tak, že si v tom shelteru vyberete mapu, do které jdete. A tam taky záleží na tom, jak dlouho už ta mapa jakoby je aktivní právě. Takže když si vyberete mapu, která prostě běží už x dní, tak hold. Tak smůla. Tak už to nejspíš bylo vybraný. Důležitý, co je jakoby hlavní tam na té mapě k získání, tak jednou si za 8 minut tam padají airdropy. A tam klasicky ten největší loot, který pak potřebujete na vylepšení, je právě v tom airdropu, takže... To je ten důvod, proč se tam vlastně střílet mezi sebou, jinak ve finále to není o tom, že byste tam šli hantit další lidi, jdete tam po tom lootu vlastně, jo? Takže ano, když někoho potkáte, tak se o ten loot většinou porvete. Ale zase záleží, musíte asi zhodnotit to, jestli se vám to za to vyplatí. Tak. Protože nejspíš se budou i loot jakoby kraftit nějaký náboje, když je seberete někde, tak musíte asi vykraftit nejspíš, asi to tak vypadá, to má ta klasická věc. Ten crafting mi přijde, že to přináší do toho zase jakoby něco. Jelikož jsi byl v shelteru, tak víš, že právě ten crafting tam je, to jsi měl časy projít, já jsem se tam dostal i do hry. Je to škoda, že zrovna já se svým vztahem k ovladači jsem se dostal do hry, protože slečna, co tam byla se mnou, když mě viděla, tak jako byly hrozně milý, musíme říct, i na takovou lamu, jako jsem byl já, když jsem tam přišel a prošel jsem tam, když jsem konečně na někoho narazil, tak jsem vykropil mocnej full out někam úplně mimo něj a pak jsem umřel, když mě ustřílel pistolkou. No, takže potom, když vlastně umřete, tak se vám tam objeví, jakoby, kolik jste toho jakoby nazbírali, jakou máte přesnost střelby, kolik jste třeba dali killů a takhle, to jsou nějaký takovýhle statistiky. A přesně to víte z toho, o co jste přišli v tuto chvíli. Tak. Takže já jsem tam měl, mi ukazovala, že moc jsem toho nenazbíral, moc jsem se netrefil, nikoho jsem nezabil, takže jsem to tam měl takový chudý ty statistiky, ale tak... Hra zatím ještě, že jo, nevyšla naplno, takže čas sbírat ty zkušenosti ještě nastane. Je dostupná teďka pouze na Xboxu, no, oni tomu říkají čistě jako Microsoft nebo Xbox exkluzivní, ale moment. Právě od holky, která jakoby mě jako tou hrou provázela, tak říkala, že jako úplně asi to nebude úplně time jako že to nebude úplně čistě exkluziv, ale že to je jenom time exkluziv, takže snad se to dočkáme na PCčku, protože na Xboxu, jako na ty ovladače já opravdu nemám náladu. Ještě momentálně jako hratelnost právě na ovladači, říkali, že i jiný lidi si na to stěžujou, asi to vidíte i v těch záběrech, že než se otočíte o 180 stupňů, tak už jako vám pomalu máma klepe na pokoj, že máte jít spát, jo, takže... Ona si záleží taky na nastavení ty citlivosti a nějakých takových věcí. To jde jako na Xboxu nastavit taky ale věci. To je tam pár jakoby věcí a vidět, že ještě nějaká práce na tom je, ale za mě, co třeba grafického zpracování se týče, je to jako krása. Obzvlášť říkali, že si to pochvalujou Norové, protože myslím, že se to odehrává jo, v Norsku, nějak takový, takže ty jsou spokojení, že konečně mají hru ze svého prostředí, prostě ze svojí přírody. To všichni na ně pečou. No. Jinak hra běží na Unreal Engineu, takže žádný zmastlený místní engine to není. Právě jsme měli ještě možnost bavit se s týpkem přímo programátorem, který na tom pracoval, pro který pracuje a pracuje i na DayZčku.
a právě říkal, že třeba Unreal Engine vůbec není připravený na konzole, že spoustu věcí prostě si museli jakoby pořešit sami, což bylo docela zajímavý. Jinak jako opravdu skvělý stánek, člověku se jakoby věnovali, asi to asi nebylo asi běžný, protože jako Čech, víte, tak asi by to bylo lepší pokec. Člověk se přece jen líp domluví, že jo? No, když něčemu nerozumí, tak jako tupej Čech se klidně zeptá znova, on jako chytrý Čech mu zase odpoví, že jo? Protože my jsme všechno v jednom. A co jsme vlastně o té hře ještě neřekli, dost důležitýho, že hra ve finále by měla být free to play. Ale můžete, teďka si ji můžete zahrát. Free to play 2 hodiny, potom za 20 eček Founders Pack, což by mělo přinášet jakoby nějaký ještě kosmetické věci a potom je za 40 Eček nějaký special a ten snad vás zbavuje nějakých těch mikrotransakcí. Myslím, že to tak nějak je. Tam teďka úplně nevím, jak to tam potom s tím je. Ale tam to je taky komplikované. Jsme se ani za tolik neptali, zase nám to ani tolik neříkali, ale ve finále říkali, že hra by měla být free to play s mikrotransakcemi, které by ještě měly být čistě vzhledový, aby to prostě nebylo pay to win. Jo, a i ten programátor říkal, že jako ta firma do toho úplně takhle jít nechce, ale tak víte, manažeři jsou trochu jiná rasa, takže to je trošku problém. A co jsem se ještě ptal, jak to je třeba s auto-aimem nebo takhle, protože já jsem říkal, že obzvlášť já s tím určitě nikoho netrefím, že jako přece jen míření na ovladači není nic lehkýho. Tam zase mi bylo řečený, že vlastně u Bohemky se snaží, aby ty hry byly co nejrealističtější, takže tomuhle se vyhnout. Možná opravdu jestli tak minimálně, ale jinak i tohle by mělo být jakoby čistě. Já jsem zkoušel na střelnici, tam byla v tom shelteru byla střelnice a můžu potvrdit, že opravdu jako bylo to se mnou marný, jo, na tom ovladači. No, tak, to jsi ještě neviděl, mojí snahu o kill. Si natočíme, už vyšla na E3, teď jsme si ji teda vyzkoušeli. A co myslíš, jaký máš na to pohled? Já myslím, že by to mohla být taková dobrá, mohla být dobrá hra po skončení série Way Out. Myslím si, že by to mohlo být zajímavý. Je pravda, že za těch 5 minut nebo 10, co jsme to tady zkoušeli hrát, jsme se stihli jakoby pohádat, proč mě držíš, proč mě nepouštíš a tak. Takže myslím si, že by možná mohlo být i v tomhle tom částečně vtipný. Takže pokud máte zájem o tu hru, aby od nás v našem podání, tak nám určitě dejte vědět dolů do komentářů. Jinak teďka uvidíme, jestli se ještě na něco vrhneme. Přenešíme, že tady uděláme parkour Fortnite, aby jsme získali nějakou úžasnou odměnu, anebo budeme natočit unboxing toho, co jsme věcí tady, co tu máme. Ulovili. Tak uvidíte to. Přihlašte odběra, pokud jste znalec. Napište koment a dejte nám palec. Zvonkem pak zapněte vážení. Multiplatformní pruzení. Když padá liška, něco si přeji, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přeji, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přeji, přání se splní a bude ti hej. Když padá liška, něco si přeji, přání se splní a bude ti hej.